Brně proběhly opět krasobruslařské závody sportovců speciálních olympiád. I tento ročník provázely komplikace v podobě covidových opatření. Přesto se organizátorům podařilo tyto závody zrealizovat. Oni tady tyhle závody jsou poprvé a neplánujeme pokračování. My už se totiž druhým rokem snažíme uspořádat mezinárodní závody. Bohužel jak loni, tak letos nám to překazila korona. Loni jsme z nich udělali národní hry. Letos, když se nám přihlásilo více z těch států, tak nakonec přijeli jenom kamarádi ze Slovenska, takže letos to jsou československé a my doufáme, že ten příští rok konečně uspořádáme naše první mistrovství mezinárodní v krasobruslení. Sice jsou to závody jen československé, ale jen československé pomyslně, protože kvalita krasobruslení na Čechách, v Čechách, na Moravě a na Slovensku je velmi vysoká. Měli jsme tady závody level 1, level 2, to byly oboje mužské kategorie, a level 3 byly muži i ženy, a pak jsme měli level 1 unifikované páry. Tělovýchovná jednota Stadion Brno spolupracuje s nadačním fondem Emil už několik let a jsme velice rádi jako tělovýchovná jednota, že můžeme závody, které Emil Open pořádá, pořádat zde na naší půdě. Emil je naším partnerem, se kterým spolupracujeme na rozvoji krasobruslení dětí, mládeže a dospělých osob s mentálním postižením v České republice. Je to zejména proto, protože tady funguje fantastickým způsobem krasobruslařský oddíl, který nás už reprezentoval i na mezinárodních závodech v krasobruslení a získal velké množství medailí. Trénink těchto sportovců preběhá s trošku v jinom režimu, jako je to při zdravých sportovcoch, ale zase nerobíme jim jakékoliv ústupky, čiže musia splniť takisto rôzne podmienky a prvky, ktoré pre nich sú niekedy obťažnejšie, že im to trvá dlhšie, ale celý ten tréning vedeme nejakou zábavnou formou, aby nepociťovali nátlak na nich. Závodníci sa väčšinou pripravujú tak dvakrát až třikrát týdne trénují. Atmosféra je tady skvělá. Je vidieť, že sportovci podávajú veľké výkony, sú veľmi dobře připravení. Diváci je ženou skutečne bičují na maximum jejich možností. A je strašně krásné vidět, jakým způsobem vypadá ta ladnost pohybu na ledě, kde se posunuli za to období, kdy mohli jenom omezeně trénovat kvůli koronaviru. A zároveň těší mě ikony českých reprezentantů, které mají opravdu stoupající tendenci. Jsem velice ráda jako předsedkyně tělovýchovné jednoty Stadion Brno, že tento závod může probíhat na naší půdě. A závodníkům, sportovcům bych chtěla popřát, ať se jim daří. Ja prajem hrám a hlavne tu na kolegom z Brna, aby sa im darilo čo najviac a aby sme sa mohli častejšie stretávať na takýchto podujatiach, nakoľko celá táto atmosféra a celá táto situácia nám to obmedzuje. Takže želám organizátorom, všetkým hrám a všetkým športovcom veľa úspechov. Závody hodnotím rozhodně kladně, protože byly tady předvedeny úžasné sportovní výkony. Řekl bych, že všichni nám tady ukázali to nejlepší, co si natrénovali v tak těžkém období, jako jsme měli teďka v období pandemie. A určitě bych chtěl všem do budoucna vzkázat to, aby se toho nebáli, pokračovali, trénovali. A například v zimním období pořádáme v termínu 26. až 30. ledna první česko-rakouské hry handicapované mládeže v Českých Budějovicích v Jihočeském kraji, takže tam bych chtěl všechny srdečně pozvat. Krasobruslení bychom časem chtěli určitě zařadit minimálně jako ukázkovou disciplínu, do budoucna jako závodní. Do budoucna těmto hrám bych přála hlavně, aby jsme mohli teďka úplně za normálních podmínek trénovat a tím pádem, aby jsme mohli každý rok pořádat a aby takovýchhle závodů bylo co nejvíc. Česká republika neuspořádala ještě nikdy mezinárodní závody a my bychom tady tuhle sportovní událost chtěli do České republiky přivést jako jediný krasobruslařský oddíl tady v České republice.